Vítáme vás u dalšího dílu spotřebitelského seriálu a to tentokrát na téma kupní smlouva. Kupní smlouva je jedním z nejčastějších typů smlouvy, která se uzavírá a která je upravena mimo jiné občanským zákoníkem. Občanský zákoník vyjmenovává typy smluv, jako například smlouva o dílo, smlouva o zájezdu a další je právě kupní smlouva. Pak občanský zákoník upravuje ještě nepojmenované smlouvy, takzvaně inominátní smlouvy. To znamená, neplatí na ně speciální právní úprava, ale platí na ně pravidlo, že co není zákonem zakázáno, je dovoleno. Může být tedy uzavřen i jiný typ smlouvy, na nějž zákon nepamatuje, ale musí se řídit obecnými pravidly uzavírání typů smluv. V tomto konkrétním případě však budeme mluvit o kupní smlouvě, což je typ smlouvy, na který zákon pamatuje a je to nejčastější způsob uzavírání smlouvy. Kupní smlouva je ohraničena právním rámcem. Právní rámec kupní smlouvy najdeme mimo jiné v občanském zákoníku, což je zákon číslo 89/2012 sbírky. Nenechme se zmást číslem 2012, což značí rok toho zákona, ale tento občanský zákoník vešel v účinnost až v roce 2014. To znamená, kupní smlouva v tom stavu, v jakém ji známe nyní, je účinná až od roku 2014. Základní právní rámec je tedy občanský zákoník, kde jsou jak pravidla pro obecné uzavírání smluv, a tak konkrétní pravidla pro uzavírání kupní smlouvy, na které se vztahují speciální pravidla. Dále je to zákon o ochraně spotřebitele, což je též zákon z roku 1992, ale tento zákon skutečně platí od roku 1992 a je účinný. To znamená, že od roku 1992 ten zákon prošel pouze novelizacemi a ten zákon se pouze vyvíjí. Další právní rámec, který ale tady není uveden, je například zákon o obchodních korporacích, který upravuje zase konkrétní typy kupních smluv, například při převodech obchodního podílu. Dále se může jednat i o trestní zákoník v nejhorším případě, kdy obratem se můžeme dostat na třeba porušení při kupní smlouvě a pravidla, která budou uplatněna, se budou řídit trestními předpisy. Nejzákladnější právní rámec však v tomto případě je občanský zákoník a zákon o ochraně spotřebitele. Musíme si na začátek celé prezentace ale říct, kdo je to spotřebitel, protože je to jedna ze smluvních stran, která právě vystupuje v té kupní smlouvě. Na jedné straně je spotřebitel, na druhé straně je podnikatel. Tomuto vztahu se říká obchodní vztah a v tomto obchodním vztahu vystupuje spotřebitel jako jedna smluvní strana, podnikatel jako druhá smluvní strana. Spotřebitel má konkrétní právní definici v zákoně, v tom občanském zákoníku, kdy budeme dále používat zkratku jenom OZ. Spotřebitelem je každý člověk. Není to osoba, je to člověk. Je to člověk, který mimo rámec své podnikatelské činnosti nebo mimo rámec podnikatelského a samostatného výkonu uzavírá smlouvu s podnikatelem a nebo s tímto podnikatelem jinak jedná. Je důležité vědět, že je to konkrétní fyzická osoba a nikoliv jen osoba, protože osoba je jak člověk, tak právnická osoba. Spotřebitelem je vždy osoba fyzická. Jsem to já a jste to vy. Vstupuje v rámec své podnikatelské činnosti do vztahu s podnikatelem, znamená, že něco přebírá od podnikatele, v tomto případě od podnikatele kupuje, proto kupní smlouva. Na druhé straně tohoto smluvního vztahu stojí podnikatel. Podnikatel je znám jako profesionál. Na podnikatele jsou kladeny obrovská práva a ještě větší povinnosti. Podnikatel je ten, kdo vystupuje v tom vztahu mezi spotřebitelem a podnikatelem jako profesionál. Podnikatel tedy vykonává na vlastní účet, na vlastní odpovědnost výdělečnou činnost, a to živnostenským nebo obdobným způsobem. Ten podnikatel
má záměr činit tak soustavně za účelem dosažení zisku. Podnikatel je tedy znám na základě právě těchto pravidel. Je to samostatnost, je to vlastní odpovědnost, je to živnostenský způsob podnikání, je to soustavnost a je to dosažení zisku. Neznamená to však, když podnikatel zisku nedosáhne, že není podnikatelem. Ten zisk je pro podnikatele pouze výhoda z podnikání. Pro ochranu podnikatele považuje také neoprávněné podnikání. Jinými slovy, kdo není podnikatel, není zapsán jako podnikatel, nemá proto státní nebo různá další oprávnění, ale vstupuje do toho vztahu se spotřebitelem jako podnikatel a prezentuje se tak ten spotřebitel je chráněn, jako kdyby se o podnikatele na druhé straně jednalo. Dále, ten spotřebitel je chráněn i proti zaměstnancům či osobám jednajícím jménem podnikatele či na jeho účet. Jinými slovy, má-li podnikatel zaměstnance, zaměstnanci vystupují ve jménu podnikatele a jednají se spotřebitelem. Podnikatel nese za své zaměstnance odpovědnost a spotřebitel, jednající se s zaměstnancem podnikatele, je tak chráněn, jako by jednal se samotným podnikatelem. Pro ochranu spotřebitele se uplatní ještě samostatný výkon povolání. Mezi samostatné výkony povolání patříme a řadíme například výkon advokacie nebo lékařské povolání. Spotřebitel versus podnikatel v tomto vztahu je třeba rozlišit, kdo je silnější a kdo je slabší. Spotřebitel je slabší smluvní stranou a zákony, soudy i veřejnost by na něj tak měla nahlížet. Spotřebitel má tedy více práv, podnikatel má více povinností. Spotřebitel má zákonnou ochranu, která je speciální. Jedná se například o výklad obsahu spotřebitelských smluv. Jak budou spotřebitelské smlouvy vykládány? Lze-li je totiž vyložit různým způsobem, použije se ten výklad, který je pro samotného spotřebitele nejpříznivější. Dále platí pravidlo tzv. Jednostranné kogentnosti. Jinými slovy, od zákona se lze odchýlit, ale pouze ve prospěch spotřebitele. K odchylkám v neprospěch spotřebitele se nepřihlíží. Znamená to například v tom inominátním typu smluv, že si můžu stanovit vše, co zákon nezakazuje, a zároveň ale není v neprospěch spotřebitele. Zákon říká, že se nepřihlíží k tomu, když na spotřebiteli jsou vyžadována nějaká zvláštní práva, které mu zákon poskytuje a spotřebitel se jich svým prohlášením vzdá. To nelze, k tomu se nepřihlíží. Pokud se tedy spotřebitel vzdá nějakých svých práv, které mu zákon nařizuje, že má, tak se k tomuto ujednání nepřihlíží. Musíme si uvědomit, že zákon připouští zákonnou domněnku zneužívajících ujednání. Zneužívající ujednání jsou konkrétně stanovena v paragrafu 1813 až 1815 občanského zákoníku a jsou to ta ujednání, která zakládají v rozporu s požadavkem poctivosti jakousi nerovnováhu práv a povinností stran a pozor v neprospěch spotřebitele. Pokud by to bylo v neprospěch podnikatele, nejedná se o zneužívající ujednání. Pokud by ale tato ujednání byla zneužívající ve prospěch spotřebitele, znamenalo by to, že k těmto zneužívajícím ujednáním se nepřihlíží, jako by tedy nikdy nebyla. Na základě kupní smlouvy je často obchodním tahákem a obchodní strategií poskytovat slevy. Proto zákonodárce musí na slevy pamatovat a zákonem je připustit, vyloučit nebo jim poskytnout právní rámec a tyto slevy upravit. Proto jsou slevy upraveny v paragrafu 12 písmeno A zákona o ochraně spotřebitele, kdy zákon stanoví, že informace o nejbližší ceně výrobku musí být poskytnuty v době 30 dnů před poskytnutím slevy. Pokud tedy jinými slovy podnikatel poskytne slevu, tak ta sleva musí být vypočtená z ceny, která byla známá spotřebiteli 30 dnů před poskytnutím slevy. To je například ten z důvodů, ten hlavní tahák, proč velké obchodní řetězce
poskytují největší slevy před Vánocema, ale měsíc před poskytnutím slev, tedy měsíc před Vánoci, to zboží obrovsky zdraží a ta sleva je potom vypočtena z toho zdraženého zboží. Povinnost informovat o slevě se ale nevztahuje na výrobky podléhající rychlé zkáze a výrobky s krátkou dobou spotřeby. Jedná se například o potraviny, jedná se o nebalené zboží, jedná se například o denní tisk a periodika. Tato povinnost informovat o slevě je zajímavé, že se uplatní jak na e-shopu, tak v katalogu, tak v kamenné prodejně. To znamená i při distančním prodeji, i při prodeji, kdy si zboží jdu jednoduše zakoupit do kamenného obchodu. Co když však spotřebitel jedná s nepodnikatelem? Tedy spotřebitel jedná se spotřebitelem a kupují od sebe věci. Nejčastěji se jedná o koupi ojetých aut, kdy dvě osoby nepodnikající osoby spotřebitele, uzavírají mezi sebou kupní smlouvu. Znamená to ale však, že na tento obchodní vztah se nepoužije speciální zákonná úprava a ten spotřebitel ani jeden, ani druhý není tak chráněn touto speciální zákonnou úpravou. Jedná se totiž o vztah dvou osob, kdy jeden nevystupuje z pozice síly, z pozice profesionála a druhý z pozice slabší smluvní strany. Oba jsou spotřebitele. Existuje však možnost domoci se speciální ochrany, pokud spotřebitel prokáže v případě sporu, že se jedná o podnikatele, který ale podniká neoprávněně, tedy podnikal bez příslušného oprávnění a za podnikatele vystupoval. Teď už tedy konkrétně ke kupní smlouvě. Bylo nutné, abychom věděli, co je kupní smlouva, vědět, kdo jsou smluvní strany. Řekli jsme si, že je to podnikatel a že je to spotřebitel v tomto našem konkrétním vztahu. Kupní smlouvou se prodávající zavazuje, že kupujícímu odevzdá věc. Ta odevzdaná věc je takzvaně předmět koupě. Důležité je, že prodávající umožní nabýt vlastnické právo k předmětu koupě a kupující se zavazuje, že věc převezme a podstatnou náležitostí smlouvy je zaplacení kupní ceny. Pokud by kupní cena nebyla zaplacena, jednalo by se o darovací smlouvu, o bezúplatné plnění. Vždy dochází k uzavření smlouvy přijetím nabídky, což je souhlas obou stran. Nabídka, poptávka, dohoda a uzavření kupní smlouvy. Kupní smlouva má tedy své náležitosti, bez kterých by smlouva nemohla být smlouvou kupní. Jedná se tedy o předmět koupě, což je věc movitá nebo nemovitá. Zajímavostí je, že kupní smlouva stanoví, že musí být písemně uzavřená pouze za předpokladu, že se kupuje nebo prodává nemovitost. Jiné typy smluv, až na velmi drobné výjimky, například pojistná smlouva, nemusí být písemná. Dalším náležitostí, která musí být v kupní ceně známá, je cena. Cena, aby byla ideální, tak musí být určitá. To je ideální řešení. Spotřebitel nebo kupující zná cenu, za tu cenou předmět prodeje koupí. Nebo minimálně musí být prokazatelně dojednán způsob určení kupní ceny, která je právě podstatnou náležitostí smlouvy. Musí být také znám a ujednán způsob dodání. Pokud se jedná o koupi na dálku distančním způsobem, to znamená přes telefon, přes internet, nebo koupě mimo provoz a provozovnu obvyklou podnikání, musí být vždy stanovena i doprava, tedy konkrétní způsob toho, jak zboží bude dopraveno z moci prodávajícího do držení kupujícího. A důležitou a podstatnou náležitostí je také čas dodání. Čas dodání, jelikož se jedná o smluvní typ, může být dle ujednání. Pokud ale není stanoveno ve smlouvě něco jiného, tak platí, že
Čas dodání je do 30 dnů ode dne uzavření té kupní smlouvy. Tedy objednám-li si něco přes internet nebo přes telefon, zboží mi musí být dodáno do 30 dnů. Není-li zboží dodáno do 30 dnů, jedná se v jistých případech o podstatné porušení smlouvy, to znamená spotřebiteli vzniká právo pro odstoupení od smlouvy. Kupní smlouva, jak jsem již naznačoval, má a může být uzavřena jistou formou. Jedná se o formu ústní, formu písemnou, formu konkludentní a prostřednictvím prostředků komunikace na dálku. Ústní uzavření kupní smlouvy je pravděpodobně to nejčastější. Například jdu si koupit něco do kamenného obchodu, zaplatím za to peníze, rohlíky a jdu si to zpátky odnést domů. Uzavřel jsem ústní kupní smlouvu, nikde jsem nic nepodepisoval. Dalším typem smlouvy a formou kupní smlouvy je smlouva písemná, kdy zákon nepředpokládá písemnost kupních smluv, ale vyžaduje ji pouze u určitého právního jednání, jako například stanoví, že smlouvy kupní na nemovitost musí být uzavřeny písemně. Dále se jedná například o pojistné smlouvy, což však není předmětem této přednášky. Forma uzavření kupní smlouvy je ale také konkludentní. Konkludentní uzavření kupní smlouvy znamená uzavření kupní smlouvy chováním, činem, tím konkrétním právním aktem. Další formou je prostřednictvím prostředků komunikace na dálku. Nebo mohu jinými slovy říct, že se jedná o například formulářové vyplnění kupní smlouvy, kdy vyplním formulář na internetu a uzavřu tím kupní smlouvu. Tedy uzavřel jsem smlouvu prostřednictvím prostředků komunikace na dálku. V té kupní smlouvě musí být vždy stanoveno místo a způsob uzavření kupní smlouvy. Musí to být z toho jednání minimálně patrné. Místem se rozumí místo, kde došlo k uzavření kupní smlouvy. Jedná se o kamennou prodejnu, distanční formu a mimo prostor obvyklých podnikání, což je jistý typ distanční formy uzavření kupní smlouvy. Osobně v kamenné prodejně jinými slovy znamená to, že se zvednu, přijdu do obchodu, koupím si zboží, zase odejdu, zboží si mohu prohlédnout, mohu ho vyzkoušet, mohu zkusit vlastnosti toho zboží, mohu navrhnout slevu, mohu nesouhlasit s tím, že si to koupím, nebo mohu nekoupit a odejít. Distanční forma uzavření kupní smlouvy znamená, že kupní smlouvu uzavřu na dálku. Přes e-mail, přes internet, přes e-shop, přes telefon nebo jinými způsoby uzavření smlouvy na dálku. Dalším typem uzavření smluv je mimo prostory obvyklé k podnikání. Nejčastějším příkladem tohoto jsou domovní prodejci, kteří přijdou, zaklepou na dveře, něco prodají mezi dveřmi a uzavřou tak kupní smlouvu. Ale tím, že ji uzavřou u vás doma, nejedná se o kupní smlouvu v kamenné prodejně, ale jedná se o distanční formu kupní smlouvy, ze které spotřebitel a kupující má jistá práva a prodávající povinnosti. O nich si ještě povíme. Uzavření kupní smlouvy mohou doprovázet takzvaná doprovodná ujednání. To znamená například specifické podmínky předání, převzetí nebo dopravy zboží. Dalším, co musí být u kupní smlouvy, alespoň znatelné, jsou obchodní podmínky. Obchodní podmínky je souvislý text dokumentů, souvislý papír, kdy je napsáno, co za jakého předpokladu lze například reklamovat, kdy lze odstoupit od smlouvy, jaká je reklamační doba, doba pro vyřízení, jaká je možnost dodání toho zboží a mohou tam být stanovené také sankce. Proto je důležité obchodní podmínky v každém případě číst při uzavření kupní smlouvy. Bavíme-li se o kupní smlouvě, je nutné znát termín neobjednaného plnění. Neobjednané plnění totiž chrání spotřebitele a je poměrně zajímavé, málo kdo o něm ví. Znamená to, že pokud bylo spotřebiteli dodáno něco, co si neobjednal,
nebo mu byla poskytnuta služba, kterou si neobjednal, tak nemusím nic hradit. Musím ale mít jasné přesvědčení o tom, že jsem si zboží nebo službu skutečně neobjednal. Že jsem nezvedl telefon, neobjednal. Že jsem nenapsal e-mail a neobjednal. Pokud toto přesvědčení mám, jedná se o neobjednané plnění a já jako spotřebitel nejsem povinen ani to zboží vracet, ani nemusím oznámit, že jsem zboží převzal, nemusím za zboží nic hradit a jsem považován za poctivého příjemce. To znamená, můžu si se zbožím dělat, co chci. Mohu ho dál prodat, mohu si ho ponechat, mohu ho například i zničit. To je institut neobjednaného plnění. Vady. Pokud se na předmětu smlouvy ukáží vady, jedná se o porušení smlouvy. Vady mohou být jak faktické, tak mohou být i právní. Faktickými vadami je například chybějící nebo vadné vlastnosti věci. Mohou to být rozdíly v množství, mohou to být rozdíly v jakosti nebo rozdíly v provedení. Ty vady faktické mohou být zjevné nebo skryté, dále také podstatné či nepodstatné. Zjevné vady jsou nedostatky prodané věci, které může kupující zjistit již před převzetím nebo při převzetí bez zvláštní odborné znalosti. Na rozdíl od skrytých vad, ty nejsou při běžné kontrole věci patrné a projeví se až během užívání věci. Právními vadami jsou rozdílné od faktických vad a rozumí se jim například práva třetích osob, práva zatížení, tedy například zástava, věcné břemeno nebo spor na tom předmětu koupě. Pokud je věc vadná, ten předmět smlouvy je vadný, mohu ho reklamovat. Reklamace je tedy uplatnění práv z vadného plnění kupujícím vůči prodávajícímu. Prodávající odpovídá za vady, které měla věc při převzetí, nebo které se projeví do 1 roku. 1 rok je ochranná doba pro spotřebitele, která zakládá domněnku, že zboží bylo vadné již při převzetí, pokud se vada prokáže do 1 roku od převzetí. Kupující ale musí vadu oznámit, a to bez zbytečného odkladu, poté, co ji zjistí. Reklamace však a reklamační řízení má svůj průběh. Průběh funguje tak, že prodávající zjistí vadu a připraví doklad o koupi a proběhne reklamační řízení na základě reklamačního protokolu, který musí prodávající vždy vystavit. Poté se uplatní reklamace u prodávajícího nebo v autorizovaném servisu. Prodávající vydá potvrzení o přijetí reklamace, což je ten reklamační protokol, a reklamace musí být vyřízena do 30 dnů od uplatnění reklamace. Jinak může kupující od smlouvy odstoupit. Možnosti řešení reklamace jsou následující. Jedná se o to, co si spotřebitel zvolí. Nejčastěji opravu, výměnu, přiměřenou smlouvu, nebo pokud se jedná o podstatné porušení smlouvy, může být odstoupeno od smlouvy, což je nejkrajnější způsob a možnost vyřešení reklamace. Odstoupením od smlouvy se rozumí jednostranným právním úkonem. Jednostranný právní úkon znamená, že není třeba tento úkon akceptovat. Obecně platí, že důvodem pro odstoupení je nejčastěji podstatné porušení smlouvy, neuhrazení ceny, nevyřízení reklamace, nedodání zboží do 30 dnů. Já mohu odstoupit od smlouvy, pokud jsem uzavřel smlouvu distančně, to znamená mimo prostor obvyklé k podnikání přes telefon nebo přes internet, a v tomto případě mám 14 dnů na odstoupení od smlouvy, kdy mohu odstoupit bez uvedení důvodů. Objednám-li si něco přes internet, mohu to do 14 dnů vrátit bez uvedení důvodu. Zajímavostí je, že pokud o právu na odstoupení nejsem upozorněn a nepoučen, to právo se prodlužuje na 1 rok a 14 dnů. Výjimky pro odstoupení od smlouvy jsou samozřejmě zakázková výroba nebo zboží podléhající rychlé zkáze, hygienické zboží, rozbalené audio, video, software nebo denní periodika. Zakoupím-li si toto přes internet, nemohu to do 14 dnů vrátit.
Mimosoudním řešením sporů v případě, že se dostane prodávající se spotřebitelem do sporu, se rozumí rychlejší a bezplatnou alternativou k soudnímu řízení. Jedná se o ADR řízení, takzvané Alternative Dispute Resolution, což je ta forma mimosoudního řízení. Cílem je umožnit smírné vyřešení sporu mezi podnikatelem a spotřebitelem. Příslušnými orgány ke smírnému vyřešení sporu jsou Česká obchodní inspekce, finanční arbitr, Český telekomunikační úřad a Energetický regulační úřad. Obchodní inspekce je to v případě spotřebitelských sporů. Finanční arbitr je to v případě pojišťovnictví a bankovnictví. Český telekomunikační úřad řeší spory v oblasti komunikací a Energetický regulační úřad spory v oblasti energií. Výhodou toho ADR řízení je bezplatnost a méně formálnější než soud. Je to rychlejší a případné zjištění pochybení může být uložena pokuta podnikateli až do výše 3 milionů korun. Od září roku 2026 tato pokuta může být navýšena až na 5 milionů korun. Děkuji za pozornost a to je v případě kupní smlouvy vše.